Zítra už české reprezentanty čeká utkání s domácím Švýcarskem. A tak jsme si před tímto zápasem k rozhovoru pozvali Tomáše Kudelu, který tady ve Švýcarsku dříve působil. Tomáši, ty jsi tady dříve hrál ve švýcarském Obrovilu. Jaké vzpomínky se ti nyní vybavují na toto angažmá? No, jenom ty krásné samozřejmě. Strávil jsem tady skvělých 3,5 let. Potom jsme se vrátili do Česka, ale ty vzpomínky na moje působení tady jsou hezké. Pravdu. Ty jsi tady zaznamenal také několik úspěchů. Mimo jiné se stal dvakrát mistrem švýcarské ligy. Tak jak s odstupem času hodnotíš tyto úspěchy? Tak když jsem přicházel, tak samozřejmě ty cíle Obrvilu jsou každoročně nejvyšší. Každý rok ten tým hraje na špici švýcarské ligy a s mým příchodem to vlastně nebylo jiné, takže šlo to jenom se sladit s týmem a potvrdit vlastně tu dlouholetou dominanci. Se Švýcarskem se utkáte už zítra. Navíc švýcarskou reprezentaci vede jako trenér Tibor Kapálne, který trénoval také tebe. Bude to pro tebe speciální utkání? Rozhodně bude speciální, vlastně skoro polovinu švýcarského týmu tvoří i bývalí spoluhráči a můžu říct i kamarádi, včetně trenéra Tibora Kapánka, kdy vlastně my jsme si vytvořili skvělý vztah a vlastně obě naše rodiny jsme se pravidelně vídali a já se vždycky těším, když nejenom Tibora, ale i kluky ze švýcarského národňáku můžu potkat, buď mimo hřiště nebo jako soupeř. Dnes vás tady podporovalo na utkání několik českých fanoušků, kteří sem za vámi zamířili a během zápasu byli hodně slyšet. Jak hodnotíš tu atmosféru, co na ní říkáš a co se dá očekávat před zítřejším utkáním, nebo respektive jakou atmosféru očekáváš na zítřejší utkání, protože tady bude navíc ještě spoustu švýcarských fanoušků, když hraje jejich domácí tým. Určitě klobouk dolů před českými fanoušky, kteří přijeli tak daleko a jak říkáš, tak bylo je slyšet hodně. Určitě, když sedíš na střídačce, vnímáš tu podporu, tak tě to určitým způsobem motivuje pozitivně. A ještě když po vítězném utkání si s nima můžeš zatleskat, zaspívat, tak je to skvělá věc. A co se týče zítřejší atmosféry, tak Švýcaři mají rádi hokejbal, rádi chodí na zápasy, podporovat svůj tým a věřím, že přijde hodně diváků a budou slyšet. Partnery Českomoravského svazu hokejbalu jsou